Máme za sebou nejteplejší letošní týden a před sebou další prázdninové vydání kopřivnického magazínu. U obrazovek zřejmě nesedí celá Kopřivnice, ale pevně doufám, že desítky našich věrných diváků si i v těchto parních dnech našli čas na aktuální informace ze života města. Vítám vás u televizních obrazovek. Nejprve zamíříme do parku na předávání Ringhoferovy vily stavební firmě k rekonstrukci. Podíváme se, jak fungují o prázdninách mateřské školky. Navštívíme Bank Olufsen, který od června vlastní společnost Tymfany. Také kostel ve Vlčovicích a první mezinárodní Rotary tábor na Vanajvanu. Představíme projekt Stepilíci. V aktualitách z KTK budeme soutěžit s festivalem medu a písničky, následují informace z radnice, kulturní blok nabídne pozvánku do letního kina a další zajímavé tipy. Sportovní servis dnes míří na letní stadion, který ožil poslední sobotu v červenci druhým plochodrážním závodem. A také se podíváme do Borovce na rybníky, jak to vypadá na pohárovém závodě jednotlivců v lovu ryb udicí na Plavenou. Nebudou chybět aktuální sportovní výsledky. A pak tu máme ještě archív ze srpna roku 2002. To byl základní přehled. Teď začneme zprávami z města. Ringhoferova vila v parku Edvarda Beneše byla koncem července předána stavební firmě, aby mohla proběhnout nákladná rekonstrukce, která zachová původní historickou podobu budovy. V ní vznikne například nová obřadní síň města. Vilu nechal postavit koncem 19. století kopřivnický továrník Adolf Šustala. Zhruba po 30 letech ji koupil František Ringhofer, tehdejší majitel místní automobilky. Po válce budova sloužila jako závodní klub Tatry, od které ji pak v roce 2009 koupilo město spolu s dalšími objekty v parku za 10 milionů korun. Nyní se vila konečně dočká kompletní rekonstrukce. V současné době tedy provádíme oplocení staveniště, provádíme přípravu stavby z hlediska napojení na média, na energie a v zápětí bychom chtěli tedy zahájit vlastně rekonstrukci. Obnova se nebude týkat pouze budovy samotné, ale i jeho okolí. Stavební firma plánuje začít před prostorem a ještě před vlastní fasádou bude potřeba provést sanační práce související se zajištěním stavby proti spodní vodě. Dále bude potřeba provést finančně náročnou renovaci okenic, vnitřních i vnějších štukových prvků, vzorovaných parketových krytin či původních keramických obkladů. V podstatě uvnitř budou probíhat především tedy restaurátorské práce, budou zachované dřevěné podlahy, budou zachované truhlářské výrobky, které se budou tedy především vlastně renovovat. Jo, ta výměna nových prvků tady nebude významná. Během rekonstrukce vznikne v prvním patře budovy obřadní síň a reprezentativní prostor pro další slavnostní události. V přízemí pak prostory pro restauraci, které chce město pronajímat soukromému provozovateli. Realizace stavby bude probíhat do dubna příštího roku a kompletní obnova vily přijde městskou pokladnu na téměř 23 milionů korun. Od 31. července do 4. srpna byla pro všechny předškoláky v Kopřivnici otevřena pouze jediná mateřská škola, a to na ulici Krátké. V tyto dny sem dorazilo přes 70 dětí. Paní učitelky si pro děti v parném dopoledni připravili i sprchu. Během prázdnin je provoz v kopřivnických školkách omezen, střídají se po týdenních turnusech. Harmonogram prázdninového provozu školek se plánuje už od počátku roku. Schéma funguje již řadu let podobně. Rodiče si mohli požádat o náhradní mateřskou školu do 19. května. My jsme to potom zpracovali a na základě toho jsme umístili děti do náhradních mateřských škol tak, aby byla zhruba polovina mateřských škol otevřená, druhá polovina uzavřená, protože zaměstnanci čerpají řádnou dovolenou. Některé děti tak během prázdnin mohou navštívit i více zařízení. Podle ředitelky Hany Borosové to ale většina dobře snáší. Rodiče mají na výběr ze 3 mateřských škol, tak většinou volí mateřskou školu podle bydliště. Samozřejmě nemohli jsme umístit všechny děti do té mateřské školy, do které si žádali, protože byla naplněna kapacita škol, ale dostali jinou mateřskou školu. Původně bylo na týden, kdy je otevřena pouze jediná školka, přihlášeno přes 100 dětí, ale nakonec jich přišlo o něco méně, takže kapacita školky nebyla plně obsazena a paní učitelky provoz zvládly. Prázdninový program je přizpůsobený
způsoben aktuálnímu počasí. Přišlo děti trošku méně, takže i ty děti tady mají víc místa. Program vyloženě letní, hodně her, s dětmi si povídáme, hrajeme a co nejvíce děti tráví venku. Teď v těch letních dnech se sprchují, aby to sluníčko trošinku jsme taky zvládli. Zcela mimo provoz jsou o prázdninách školky Jeřabinka na ulici Zdeňka Buriana, ta byla uzavřena již 27. června, a také školka na ulici Francouzské. Oba tyto objekty prochází rekonstrukcí, provádí se energetická opatření a kompletní rekonstrukce elektroinstalací. Zcela poprvé se v těchto budovách zavádí rekuperace, systém řízeného větrání, tak aby ve třídách byl stále čerstvý vzduch. Probíhá tam nová elektroinstalace, osvětlení v mateřské škole Zdeňka Buriana, vznikne multifunkční učebna a budou tyto budovy zateplené. Rodiče s dětmi mohou pro zpestření svého programu o prázdninách využít tematické školní zahrady. V pondělí je otevřená školka v Lubině, ve středu mateřská škola Česká a Pionýrská, ve čtvrtek mateřská škola Krátká a v pátek školka na ulici Ignáce Šustaly. Zahrady jsou po dobu prázdnin otevřeny od 16 do 19 hodin mimo svátky. V pondělí 31. července bylo do provozu uvedeno rozšíření parkovacích míst na ulici Kadláčkově, poté co bylo provedeno konečné dopravní značení. Úpravou došlo k rozšíření průjezdního profilu komunikace a tím ke zvýšení bezpečnosti. Přibylo jedno parkovací místo pro osoby těžce pohybově postižené a navýšení parkovací kapacity v místě Točny zabývalou výmíníkovou stanicí bylo realizováno na úkor stávající zeleně. Úpravy provedla firma Slumeko v celkové výši přes 300 000 korun. Práce probíhaly od 12. do 30. července. Nové parkoviště s kamerovým dohledem na ulici Husově nabízí obyvatelům i návštěvníkům města možnost využít placené parkování, a to od pondělí do pátku v době od 7 do 17 hodin. První hodina parkování je pro všechny návštěvníky zdarma, za každých dalších 30 minut pak zaplatí 5 korun. Možnost je také celodenní parkování, za které lidé zaplatí jednotnou cenu 30 korun. Od 20. července je možno platit poplatek za odstavení vozu platební kartou. Bankovní terminál akceptuje všechny typy běžných bankovních karet. Další parkovací úpravy se plánují po prázdninách. V jednosměrce mezi poliklinikou a parkem budou rozšířena stání s časově omezeným parkováním. Město Kopřivnice aktuálně nabízí nájem jednoho bytu na ulici Obránců míru za podmínky přistoupení dluhu. Byt o velikosti 1+2 je určen pro stávající nájemce městského bytu nebo páru mající v péči alespoň jedno nezletilé dítě či samostatnému rodiči s dvěma nezletilými dětmi. Vyplněná přihláška se odevzdává v neprůhledné a zapečetěné obálce nejpozději do 7. srpna do 16 hodin na radnici na oddělení bytové správy, kde také obdržíte formulář přihlášky. Nemocnice v Novém Jičíně akutně hledá dárce krve. Zájemci o darování krve z řad prvodárců mohou k odběrům na transfuzní oddělení nemocnice docházet vždy v pondělí a úterý mezi 6.30 a 9.30. Pokud navíc přijdou prvodárci v doprovodu stálého dárce tohoto transfuzního oddělení, čeká na ně malý dárek. Dárcem krve se může stát každý zdravý občan České republiky od 18 do 60 let, jehož hmotnost převyšuje 50 kg. Dárce má nárok na pracovní volno s náhradou mzdy, může získat vitamíny od zdravotní pojišťovny, občerstvení a uplatnit si nárok odpočtu ze základu daně z příjmu, a to ve výši 2000 korun za každý absolvovaný odběr. Vláda České republiky v pondělí 24. července schválila zakázku na pořízení obrněných vozidel Titus na podvozku Tatra pro potřeby ozbrojených sil. Armáda České republiky tak do své výzbroje postupně získá na 6 desítek těchto vozidel ve 3 provedeních. Dodávka obrněných vozidel Titus bude zahrnovat i logistické a výcvikové zabezpečení, tedy dílenské a servisní soupravy i náhradní díly a také školení a výcvik techniků a obsluh vozidel. Vozidla Titus bude armáda České republiky využívat při plnění úkolů a misí v zahraničí i na území České republiky. V
Británský výrobce luxusní elektroniky Bang & Olufsen v Kopřivnici je již minulostí. 1. června prodal svou českou divizi tchajvanské společnosti Tymphany Acoustic Technology Europe. Tymphany pokračuje ve výrobě, převzala všechny zaměstnance a připravuje rozšíření výroby. V současné době navádí do výroby nové produkty. Důvody pro nové partnerství byly především ekonomického charakteru. V říjnu bude v Kopřivnici končit výroba televizoru Bang & Olufsen, které se budou vyrábět v jiném režimu. Cílem bylo zachovat plnohodnotný provoz v kopřivnické továrně a také zajistit její další rozvoj. Ta továrna samozřejmě musí být využita, tak aby byla ekonomická. A s tím, že televize budeme teď vyrábět jiným způsobem, dochází k tomu, že ta továrna využita není. Z toho důvodu jsme hledali toho partnera, oslovili jsme v posledním kole nějaké 3-4 zájemce, ale ve finále hlavní důvod, proč jsme šli do Tymphany, je ten, že tam je takový kulturní překryv, oni jsou velmi otevřená neformální společnost. V sortimentu firmy jsou televizory, hudební systémy, telefony a reproduktorové soustavy, kdy vedle kvalitního zvuku a obrazu jsou tyto přístroje proslulé netypickým designem. Kvalita produktů se ovšem odráží v ceně. Není to elektronika do běžného obývacího pokoje. Ceny přístrojů začínají na částkách okolo 100 000 korun. Bang & Olufsen tady investovala před 12 lety a díky tomu vlastně tady máme tu výrobu, kterou tady máme. To znamená, vyrábíme reproduktory, televize, audiosystémy, s tím, že ta televize u nás budou končit. Což je příležitost tomu, aby jsme hledali partnera, který zaplní ten zbytek výroby po těch televizích a budeme tam mít výrobky typu profesionálních speakerů, domácích speakerů, studiových speakerů, to znamená reproduktory. Tymphany jako taková vždycky se zaměřovala na výrobu audio. Oni říkají We Love Audio a chtějí být špička vlastně v rámci audio výrobku. Společnost Tymphany se zaměřením na výrobu audiosystémů vznikla stejně jako Bang & Olufsen v Dánsku zhruba před 90 lety. Firma několikrát měnila majitele. Byla tak společností dánskou, americkou a nyní vlastní korporace kotovaná na tajlandské burze. Společnost se profiluje jako špičkový výrobce audiotechniky. Celou řadu výrobků, které nabízí špičkové značky v oblasti audia, vyrábí právě Tymphany. Firma výhledově plánuje jak rozšíření výrobních prostor, tak navýšení pracovních míst. V tuto chvíli máme kolem 400 zaměstnanců, s tím, že máme poměrně významný počet inženýrů. Nejsme pouze výroba, ale jsme i vývoj, takže máme kolem dohromady 70 asi inženýrů s akumpikum a ve vývoji asi takových necelých 20. Rozvoji nových výrobků pro Kopřivnici by měly na pomoci i další kroky směřující k rozšíření stávajícího vývoje mechanických částí o hardware a software. Rozvoj společnosti bude každopádně záviset na rychlosti navedení nové výroby. V první fázi využijeme ty lidi, kteří jsou na zaměstnání a pracovali na televizích, takže tam vlastně naplníme tyto kapacity novými výrobky a pak dojde k tomu rozvoji, kde chceme zhruba zdvojnásobit do roku 2020. V sobotu 29. července oslavili lidé v místní části 420 let od vysvěcení kostela Všech svatých ve Vlčovicích. Kostel Všech svatých ve Vlčovicích je chráněnou kulturní památkou. O jeho založení vypravuje pověst. Jistý pán jel kamencem proti proudu. Z nenadání přišla veliká voda a zanesla kočár i s koňmi do nejužší části údolí. Pán se obklopen vodou prosil Boha, aby mu pomohl stísně a slíbil, že postaví kapli, bude-li zachráněn. Svůj slib prý splnil a byla postavena kaple. Pozdějšími přístavbami byla změněna v kostel a poté byla biskupem Stanislavem Pavlovským v roce 1597 vysvěcena. Mohutné venkovní pilíře zajišťují jeho stabilitu ve svahu. Na severním okně byl nalezen letopočet 1613, kdy byl kostel pravděpodobně opravován, což podporuje domněnku o stáří kostela. Slavnost 420 let od vysvěcení kostela začala v 9 hodin ráno mši svatou, kterou celebroval Jan Linhart. Ten byl také od 10:30 prvním přednášejícím a jako své téma zvolil proměny duchovního života. Tématu, co nám dá poznat archeologie, se věnovali František Kolář a Michal Zezula. Dalibor Prix hovořil o historické proměně kostela a Marek Štěpán se věnoval sakrálnímu prostoru včera, dnes a zítra. O vysvěcení kostela ve Vlčovicích v kontextu předbělohorské rekatolizace Moravy hovořil historik Ostravské univerzity Jan Saheb.
průběhu odpoledne si na 200 návštěvníků prohlédlo všechny prostory kostela a řada lidí vystoupala na věž ke zvonům. Kostel jako pomyslný dárek k výročí dostal nově natřenou fasádu a nedávno opravený krov i z makovicí. Všichni návštěvníci se mohli seznámit s novým návrhem budoucí úpravy kněžiště a dále byly připraveny na výstavních panelech staré fotky a věci, které se váží ke kostelu a Vlčovicím, což ocenili především pamětníci. Ti známá místa často poznávali a vzpomínali na různé příběhy s nimi spojené. Lávka pro pěší nad železničním koridorem spojující Luhy s průchodem Myší díra je již opět v provozu. Má za sebou kompletní více než dvouměsíční rekonstrukci. Lávka pro pěší a cyklisty byla dlouho v nevyhovujícím technickém stavu. Původní asfaltový povrch již byl potrhaný a nerovný. Město s její opravou počítalo, ale teprve v letošním roce se podařilo vysoutěžit zhotovitele rekonstrukce. Tu v konkurenci 4 firem získala ostravská společnost Alphapol. Na renovaci bylo uvolněno 2,5 milionu korun. Stavební práce byly zahájeny v červnu. V průběhu 2 měsíců byl odstraněn původní povrch, provedena izolace a hydroizolace. Původní mostní závěsy byly vybourány a nově osazeny. Byla ošetřena krajní ložiska na opěrách lávky. Došlo také k úpravě zábradlí. Bylo zvýšeno. Navíc byla instalována madla pro tělesně postižené. Stavba byla v závěru července předána k užívání. Dodatečně bude ještě opraveno spárování. Kopřivnice poprvé hostila mezinárodní Rotary skautský kemp. 17 mladých lidí z 9 zemí strávilo 2 týdny na skautské základně Vanajvan. S týmem zkušených kopřivnických skautů si během pobytu mohli účastníci vyzkoušet různé a pro ně naprosto neznámé dovednosti. Někteří dokonce u nás poprvé spali ve stanu. Mezi nejvýznamnější aktivity Rotary International patří zajišťování výměnných pobytů a kempů zaměřené na rozšíření vzdělání, znalostí a zkušeností dětí a mládeže. Kopřivnický mezinárodní Rotary skautský tábor byl připraven od 23. července do 5. srpna. A já nikdy neprobovala. To, co je tady, jsem nikdy neskoušela, nikdy jsem nelasovala, nelezla jsem na stěnu, nelezla jsem po horách, nespala jsem ve stanu, je to pro mě všechno úplně poprvé. Je to vlastně první raz v mojej životě a proto já zde jsem, já ještě nikdy nebyla v Čechii. Just things like this, you know? Lezení, uzlování luk, je to bezvadné, rád si to všechno vyzkouším. To jsou věci, co doma nemáme. Chci si to užít a ještě navíc tu poznám plno lidí z cizích zemí. No je to tu super, úplně nejlepší je spaní ve stanu. Je tu plno aktivit, které vůbec neznám a navíc předtím jsem vždy spala v hostitelské rodině, ale tady je to jiné. Když spíme ve stanech, je to lepší. Když jsme společně všichni na jednom místě. Do Kopřivnice dorazili účastníci ve věkovém rozpětí od 17 do 24 let. Většina si kemp v České Kopřivnici vybrala ze zvědavosti. O skautingu se poprvé dozvěděli až u nás. Chorvati, Slovenci, Turci, Tajky, Rusy, Poláci, Ital, Brit a Ind brzy našli společnou řeč. Sjednocujícím jazykem byla angličtina a brzy si složili i svou vlastní hymnu. Rotary pořádá každoročně velkou spoustu mezinárodních táborů na bázi reciprocity a Česká republika jich dělala málo a naše děcka jezdili ven, tak jsme se rozhodli, že využijeme tohoto krásného zázemí a umožníme zase mladým lidem ze světa přijet se podívat k nám. Aby se naučili, jak my Češi žijeme v přírodě, rozvíjíme naše skautské dovednosti a zejména se staráme o to, aby nám tady společně bylo lépe. Účastníci už nyní mají za sebou 14 dnů od rána do večera naplněných aktivitami, které se odvíjí především od skautských dovedností. Učili se například střelbu z luku či vzduchovky, disc golf, chytání do lasa, uzlování, lezení po cvičné zdi, jak správně vázat uzly, orientovat se v terénu pomocí buzoly či rozdělávat oheň křesadlem. To vše v souladu se skautskými idejemi. Komunikace není problém, mluvíme anglicky, možná někteří ten jazyk ovládají trochu méně, ale v podstatě nemáme problém s dorozuměním. Program na základně byl doplňován o výlety do okolí s poznáváním přírody, památek města samého i okolí.
Táborníci neměli prostě prostor na nudu a nové aktivity v nich zanechaly skutečně silné zážitky. Učí se filozofii skautingu, protože skauting je o službě druhým, ale o službě taky přírodě a vlasti. A takže se snažíme s nima podělit o to základní skautské, které vyjádřil Baden Poole, zakladatel skautingu, který říkal, že se máme snažit, aby tento svět po nás zůstal trošku lepší, že ho máme dělat lepší. A učíme, jak my, čeští skauti, se snažíme u nás, v České republice, aby něco podobného mohli přenést zase do svých zemí. Skautská základna Vanajva nyní již opět komunikuje česky. Po mezinárodním kempu patří stany dětem a tradičním letním táborům. Letos tu ještě proběhnou 3 jednotýdenní tábory pro děti od 6 do 12 let. To tell the truth, I don't have many choice because of my age is. Když mám být upřímná, už jsem letos moc možností na léto neměla, takže jsem nic moc nečekala. Ale tady je to lepší, než jsem si dokázala představit a určitě to všude doma budu sdílet. We can have 20 person to the camp, so I think I can meet many different people in different country. Yes, so I decided I'm here now. Jsem v Česku poprvé, ale baví mě to a určitě se vrátím. I can tell them that he I lost my fear of height because bylo to spousta zajímavých věcí a určitě to budu doma všem vyprávět. A třeba jsem se tady na té lezecké stěně zbavila strachu z výšek a to stálo za to. And maybe I can share some inspiration for friends from Russia, I don't know. Dva handicapovaní kamarádi David Čotkovský a Miroslav Večeřa se před 3 lety rozhodli, že budou šířit informace o kmenových buňkách mezi obyvatelstvem. Proto se vydali na pochod napříč Moravou dlouhý 270 kilometrů. Minulý týden se opět vydali na cestu, a to z Olomouce do Ostravy, aby pokračovali ve svém poslání. Zastávku měli ve Studénce. V rámci letošního pochodu podporují Veroniku Fojtíkovou z Rybí, která také nutně potřebuje aplikaci kmenových buněk. Projekt je symbolicky nazván Stepilí muži, kdy v samotném názvu je již zakódována známá zkratka ZTP. A jeho smyslem je to, že handicapovaní dle svých sil a možností pomáhají handicapovaným. Miroslav Večeřa s neurologickým onemocněním je na vozíčku. Jeho společník David Šotkovský trpí spinální svalovou atrofií. I přes svůj handicap chtějí pomáhat druhým a šířit povědomí o kmenových buňkách. Pomoc realizují formou pěší výpravy, při které lidé mohou po cestě přispět do kasičky a získají za to turistické známky jako upomínku. Cestou rozdávají letáčky, kde jsou veškeré informace. Denně urazí zhruba v průměru asi 15 kilometrů. Na cestě se k partě přidávají další lidé, kteří je chtějí podpořit. Na 8denní trase z Olomouce do Ostravy ušlapali celkem 115 kilometrů a navštívili desítky měst a obcí. Výtěžek druhého ročníku Stepilých mužů je příspěvkem na aplikaci kmenových buněk pro mladou slečnu Veroniku Fojtíkovou. Ta má po úraze na lyžích poraněnou míchu. Na operaci musela jet až do Tel Avivu a zaplatila za ní 28 tisíc dolarů, které pojišťovna nehradí. Dosud se podařilo získat téměř 42 tisíc korun. Kasička ještě není uzavřená. Dále se prodávají turistické známky. Kdo by se chtěl zapojit, najde informace na uvedených webových stránkách. Jo, no super, tak všichni budeme mávat, pojďme. 3, 2, 1, úsměv. Ještě jedna. Díky moc. Kopřivnický letní stadion ožil poslední sobotu v červenci druhým plochodrážním závodem. Na něm pražský junior Jan Kvěch vybojoval první titul mistra České republiky v kubatuře do 250 kubických centimetrů. Nejprve byl na programu klasický plochodrážní závod s novou kategorií, která je hodně rozšířená v severských zemích, Polsku, Německu a v neposlední řadě i u nás.
Jan Kvěch, který je vítězem evropského poháru v této kategorii a tedy neoficiálním mistrem Evropy 250, zvítězil i v Kopřivnici. V základní části závodu jej dokázal porazit jen Polák Zupinsky, který si ve třetí jízdě poradil s naším Petrem Chlupáčem a později v páté jízdě i s Kvěchem. Rázem byl na čele průběžné kvalifikace a navíc se mezi favority zařadil i další Polák Adam Čevský, který své dvě úvodní jízdy bezchybně vyhrál. Poté zaváhal v sedmé jízdě, kde se potkal se všemi svými polskými kolegy, včetně Zupinského, který znovu vyhrál. Mezitím dále sbíral body Petr Chlupáč, který sice podlehl Janu Kvěchovi, ale v poslední jízdě vyhrál s přehledem. Do finále postupoval z 11 body náš Jan Kvěch a Polák Karol Zupinský. 10 bodů vystačilo hravě na postup také Petru Chlupáčovi a finálovou čtveřici doplnil se 7 body další Polák Filip Nižgorský. Od startu šel do vedení Kvěch, druhý skočil Zupinský a třetí Petr Chlupáč. Druhým závodem byl Fletrek, který ovládl v nejprestižnější kategorii Pavol Pučko. Neprohrál ani jednu jízdu. Kategorii Fletrek Classic ovládl ve finálové jízdě Jiří Kraus, který sebral prvenství doposud neporaženému Michalu Hlouškovi. Kategorii Fletrek Veterán, kde startoval i náš jezdec Roman Marek, ovládl Jiří Slezák mladší, druhý byl Jiří Slezák starší a bronz si vybojoval Jaroslav Pranců. Domácí Roman Marek obsadil ve svých prvních závodech skvělé čtvrté místo. Bodovaný pohárový závod jednotlivců v lovu ryb Udicí na Plavenou byl k vidění po dva víkendové dny na nádrži v Borovci. Vítězství mezi 40 závodníky a zároveň nejlepší hodnocení v celostátním žebříčku si vylovil Radek Chromý. Chovný komplex Borovec je složen ze dvou rybníků se stojatou vodou. Hlavní rybník má rozlohu necelých 5 hektarů a sekundární má rozlohu zhruba 2 hektary. Hloubka vody dosahuje 1 až 2,5 metru. Závodu se zúčastnilo rekordních 40 prvoligových a druholigových závodníků z celé České republiky. V pátek odpoledne mohli účastníci trénovat na závodní trati, aby se seznámili s vodou a jejím okolím. Hlavní závod začínal v sobotu ráno v 8 hodin prezentací jednotlivých závodníků, rozlosováním sektorů a míst a v neposlední řadě přesunem na jednotlivé sektory. Samotný závod byl zahájen ve 12 hodin a zhruba po hodině bylo jasné, že to letos nebude snadné, protože ryby nejevily skoro žádnou aktivitu z důvodu škaredého počasí, které závodu předcházelo. Čas pro lov vypršel v 16 hodin a pár závodníků rybu chytilo, ale převážná většina byla v sobotu bez jediného úlovku. Druhý den měl stejný program a všichni doufali v lepší výsledek. O 8:30 po ranním rozlosování se začalo s přípravou a přesunem na místo. Hodinu poté začala kontrola krmení a o 10:30 se opět začalo chytat. Aktivita ryb byla rozhodně lepší a nedělní kolo závodu tak bylo mnohem úspěšnější, co se úlovku týkalo. Závod skončil o 14:30 odpoledne a po zvážení ryb od všech soutěžících váha ukázala přes 200 kg. Celkově za oba dny závodníci vylovili něco málo přes 258 kg ryb a všechny vylovené ryby byly po závodě šetrně vráceny zpět do vody. V 16 hodin byly vyhlášeny výsledky. Nejvíce se dařilo Radku Chromému, druhé místo obsadil Jan Handereich a třetí Martin Valda. Ředitel závodu Radim Kapica obsadil v celkovém hodnocení 29. místo. Sbor dobrovolných hasičů Lubina Drnholec připravil v sobotu 29. července na cvičném hřišti v Lubině dvě soutěže. Vítězem okrskové soutěže se stali hasiči z Lubiny Větřkovic, kteří opět vyhráli i soutěž o pohár Rady města Kopřivnice. Okrskové soutěži se kvůli dovoleným neúčastnili hlavní favorité z Mníší a tradičně silné Vlčovice. Vítězství tak vybojovala Lubina, dvě Větřkovice a pořádající Lubině Drnholec nakonec uniklo třetí místo jen díky horšímu útoku. Nejlepším jednotlivcem v běhu na 100 metrů překážek byl Radek Váňa. Kopřivničané neměli dva platné časy, proto skončili poslední. V soutěži o pohár Rady města Kopřivnice vyhrála opět Lubina, dvě Větřkovice. I v této soutěži neměli bez Mníšího a Vlčovic prakticky žádného rovnocenného soupeře, protože uvedená družstva se také věnují požárnímu sportu systematicky.